OK, zdravím u druhého partu na naši úžasnou hru Peťavský doupě 1. Tak, v minulém díle, v prvním, jsme v podstatě udělali nějaký menší progres. Máme tady tyhle ty 3 chujoviny na to sledování a blbostí a chujovin. Stoleček toto, teďka máme v podstatě potenciální zákazníky nabrat, pak ušetřit 500 doláčů a tak nějak no. A máme Collided Drop Tickles Exort Vial. Takže vzít fajnovej nějaký tacos. Tacos, samozřejmě chápu. Tacos, haha. Což je kousek tady odsaď. Tak doufám, že předešlý díl se vám líbil. Pevně v to doufám. Mě to baví stále a je to fajn hra. Ty vole, jak ty tacos, ty vole, tam jedou fajnový beaty, jako neříkám nic. Ani půl slova, jako nemůžu říct za tohle upřímně. Protože ty vole. OK, takže máme tady nový blend. Pokud se nemýlim. Tohle je ten Diesel Seed, ty vole. Tak ten bude, to bude nějaká řacha. Bude nějaká řacha. Tak si to rovnou zasadíme. Budeme hledat ty potenciální zákazníky, úžasný. To zní naprosto perfektně. Takže týzláka. Tak, ještě jedno rýzo. Já sice jezdím na Benal, ale to se taky dá, ne? Takže no stress. Takže Vodex. Tak, smička, nějaká zprávička přišla. Tak, ukaž zprávičkus. Ukaž. Bro, 3 OG. Nemám teďka, chlapci, ani chuj. Ani chuja nemám. Lebo jsem kokot. Iba také lehčí, prejebaný, čávo. A to mám, si už nechal u sebe v podstatě. Nebo jebat, vlastně tohle ani, no počkej, můžu si ubalit. Počkej, to je jako, tak to bylo videj, se zhulím. Nice. Já jsem si zkusil svůj ty vole. Tak jináčí fresh jako. Takže potenciál zákazníček. OK. Bravo. A jdem. Jsi koupil tady skateboard? A že ty pofrčíme na skateboardu. Ty vole, sorry páni policajti. Ty vole, já jsem srazil. Ale já mám jednodušký konec. To jako kamo, takže nechci ti úplně do toho brblat, ale super jako to nejvypadá moc, mají potenciálního zákazníka. Počkat, já vlastně ale nemám blend na to, abych jako měl nějakého potež, vole. Tak to jsem idiot, to je dobrý. A nemám žádný zkušáky. Ty vole, tady si to serem, ne?
Jo, ale jeď, ne. No, kámo, to je... Vole. Krása nádhera. Takže, co mi vlastně teda, takže musím počkat, než nám vyroste tady ta zítle kvítka. Já nemůžu ani jít chrnět, takže co jediný vlastně já můžu dělat. Mohl bych objednat ještě travku. A mám cash, ty vole. Já mám cashu, že bych se asi poblil. Cash? Co toto? To je. Je to můžu jako tak, ale já potřebuji vlastně teďka budu dělat... no, víme co. Musíme potenciální zákazníky. Co to tady? OK, aspoň si dodajeme kytečku. Teda kytečku. Konvičku. Odpadky nějaký, jo, mám. Odpadku, tady mám 3 prdele. Jasný. Stojka, jo. Bych to mohl vyhodit, že? Ale já nemám pít. Tak už vím, co budeme dělat. Zajedeme pro Pitlandos. Dědulínek, vole, bude rád, že mě vidí konečně po 100 letech. Ten už fajnový růžový klobrs mu musel chybět. Nadar. Já bych potřeboval, můj milý dědečku, třeba to, ty vole, trash, ty vole, moment, tady se ale já nemám, počkej, mám si jenom kartu, že, jo. Tak to je cajk. Když chce čávo jenom kartu, to si budeme rozumět úplně nádherně. Mohl bych koupit ještě nějaký ty, třeba tak. Co ještě potřebuju? Asi něco, tak no, krásná nádhera, že? Počkej, tak moment, co si tady... Ty vole, tak to pojedu jinak. Tady se budou vydělat peníze, děti. Tady budou velké peníze. Budu vyhle, vole, bordel brát. No. Superos. OK. Hold dump container. Jo, to je dobrý. Hodně nice. To dáme 19 doláčů. Já tady budu... Tady ještě pojevu. Moment. To proč se nemůžu vzít? To je pěkná sračka teda jako. Já úplně tady nejvíc spokojený chtěl být a ono hovno. Úplně ty vole, že vezmu kužel. Bych si to kuželo z domu, ale můžu pěkný hovno si vzít domů. Takže tady můžu sbírat vajgle, petky, hovada. Malborka, ty vole. To je nádhera. To je třeba by všechno tady. Kámo. Mám takový pocit. Nekalej pocit, jo. Samozřejmě. Úplně nejvíc nekalý pocit. Čistý, jenom z toho, že bro, ta ulice asi. Dnešní stříkačka, rozebraný auta. Ty vole, Brno cel mám pocit. Já jsem tady nějak jako zavítal. Ale tak samozřejmě si nejsem úplně jistý. Fuzzy joky. Já bych si to bral někdo osobně. No, kdyby si to někdo vzal osobně, tak je to strašně moc velmi mrzí. Krása. Tak jdeme na to. Šmik. A já. Můžu zatáhnout závěs? Super, krásná nádhera. Krásná nádhera. Dávám se, ale jsem plnej, iba jako lehce plnej jsem člověk. To teď nepotřebuji. No, já vím, pak on tady houká jako k dementi, ale doufám, že ne po mně, to bych byl
velmi jako smutný člověk. Já bych byl nejsmutnější člověk na celém světě asi, jako. Musíme udržovat jako full, jo. A, tak GG. Počkat, toto je co, tohle je ten diesel, že? Sour diesel. Tak to počkat, tohle. To já potřebuji, no tam prvně tohle. Ale bordel. To v podstatě skoro nikoho nezajímá. To je pro potenciální zákazníky. Aby se neřeklo. Většinou lidí chcou něco po třech, že? Takže po třech chcou píčoviny. Takže takhle. Což jsou otevírání dveří, co se mi absolutně vůbec nelíbí třeba. Jo, tolik, vole, jako, super posílka. 4. Si vole. To je kofo. 5, vole, tam dávám. Jsi špičané trochu. Jsi trošku jako ten, ne, jako ťapanej, vole. No, tak. Máme ještě rozsáčku. Jo. Máme 2 ty. Sáčky. Myslím, že značka je ideál. Budu se vychrápat. Zítra budu... Na nový den budu hledat nový ty. Šuldy. Který by to... Teda... Co to tady teda? To nepotřebuju, nevím. Tohle hašiš, toto... Blbosti. Chujoviny. Tohle bych potřeboval další tůr, perčic. No dobrý, já si vezmu tohle. Začnu robiť biznis. Že? Že? Nevermind. Kámo, jdi do prdele. Já teďka nemám čas. Pokud si nevšim. Pokud si všiml, tak jsem rád, že chápeš zcela. Nebudeš mě kurva opravovat. Tak vidíš, že tady robím biznis, ne? Počkej, jsem něco posral, jsem tam dal. Tak to jsem retard, vole. Jsem to jako dojebal, nebo jak jako? Snad ne. To znamená, přesně, nechápu. Nechápu, dobře, uvidíme. Počkej, já jsem to už jako to. Hej, kámo, já jsem z tohohle úplně v prdeli. Jsem úplně pobouchanej, vole. Vole, recount receipt, vole, a to jako co znamená? A? No, takhle. Takhle. Dějte. Počkat, vodu. Vodu? Vodu? Bych si možná tak vypěstoval hovno sušený, vole. Ani to ne možná. Nevadá. Profík, ty vole, ne? Brňák se pozná, kurva. Teda, co? Ty vole, já tady zase nemám. To je na co, vole. Jo. Speed grow. To nám jsem koná. Co píše? Ty vole, co ty? Tak to mi ho vyndej, vole. Dobré, chujovina. Teda, vole. Já musím říct. Tam odpadky si vezmu. Potřebuji ještě semka vzít toto.
to je, vole, to je diesel. To je taky diesel. Počkej, vole, tak to uděláme takhle, diesel. Tohle je klasika, OG kuška. Ok. OG pěkně, opa. A zaraz. Tak, krásný to máme. Spokojenost na prvním místě musí být. Teď to tam dám. Ty vole, jsem myslel, že to mi bude Michael Jordan. Kurva. Pojď mi. Ty pičo. Já jsem věděl, že budu naprostá legenda. Ty vole. Pojď mi ještě. Ještě. Op. Tak nic. Tak vždycky legendy někdy skončí, no. Prostě se nedá nic dělat. Ale zůstávají vždy v našich srdcích. Pořádný legendy. Kurva. Rovnou se vezme ještě jeden, no. Rovnou já už do hajzlu a budu mít klid na 2. Či? No, víte, že tady když se chce. Co? Mi to. Opa. Nebudete někde policajti smrdět, že ne, vole. Jako. No tam jste vy kokoti, vole. Krát, já vás mám úplně, ale úplně v prdeli. Policajti. Hop. Kurva. Něco tam? Helej. Cash. 10. Výborně. Přímo excelentní. Zalezu si. Vychrápu se. Krásná nádhera. Krásná. 65 XP. Vole, to jako jedu celkem, jako já říkám. A už mě píšou. Drop je FPS, jak si nevadí. Oho. Vole, ale... Až to posekám všechno teďka. Ty vole. Nebudu mít u sebe, vole, matra jak svině, ale... Tohle ještě nic, vole. Toto ještě nic. Toto. Teda 80 to, 85. Na stranu zakryl. Jebnu se tu, vole. Kokotinu. To byl, to normální, že? To nebyl vlastně diesel. Dízláček. No, že není. Nevadí. Či? S tím. Ne, to je jenom moje OGčko. Okidoki. OK, bro. Jdem pokyčit. To je myslím zrovna poslední takové video úplně na všechny, ne? Mám takový nekalej pocit. Jebni to tam. Já nevíde, vole. Nevíde, dobrý. Kurva, já jsem atýkář jak svině, vole. Padni. Třeba tady slyším, že policajty jak svině, vole. Policajti někde za mnou. Nebudu se ptáti, ani rozebírati. Nebo čo? Je to uprdele. 17, vole, tady budu mít potenciální zákazníků. Už jdu moc za vama, kde jste? Tady kousek hnedka, vole. Jsi ty blbče, vole. Za barákem, vole. To kámo. Tady je. Tady seš. Kurva, stůjte.
OK, not bad. Výborně. Tak dalšího Hegešmana mám, kde to mám někde? Někde tu. Pavon? Lezeš? Nazdar. OK, tak máš. Ty vole, pawn shop, ty vole, OK, s ním mám něco selnout. Bych ti, víš co, jako naselil. Nějakou fajnovou kokotinu. Tady nalevo půjde čávo, doufám, že nechytím policajty, vole. Tak se asi posral. Jseš ty, že? Ukaž. Ty vole, ty vypadáš jak typická, ty vole, jaj. Kurva. Dobrý. Počkej, co se mi dalo, jsem možná. Ukaž, dá si, nedá si. Co? Počkej. Jaj, tak sorry, no, tak jsem si kokot, no. No, co mám dělat? No, sorry, myslím, taky jako je to autem? No, sorry, no. Koukám? 4 OGka. Kurva, jak se dával mobil? No takhle. Co to je? 3 154, kámo. 150. Ti dám... Kolik bych chci? 55. Kolik je? 11. Co to je s tím? Tohle. OK. OK. Peter. Kde seš, bro? Peter, koška, to se tady. Už letím. Neboj, chlapče. Jako puti prdel a ještě na tom vydělám. Hihi. A Peter. No tak ty seš, vole, jste jak... Vůlený jak klouzačka, vole. Tě teda musím nechat, kámo. Jsi jako frajer, ty vole, jak se posral. Počkej, tady tímhle směrem, vole. Kde? Tady, přes most. Co ty? Ty něco? Aha, tak... Ty jsi tak pěkný hovor. Kde jsou všichni? Kurva. Tak. Nikdo mě pustí nechce. Co to tady? No, jasný, vole. No. Tak co teda, kámo? To je nás... Kámo. Ty víš co, je to do hajzlu. Můžu prcat, vole. Shit! OK, bro. Počkej. Když už, tak chci tolik. A... Chci to tady tak. A ty seš jako kde ty? Blbče, vole. Ty seš. 6. Co musím vrátit jako kotele? Ještě mě sereš, vole. Ještě si dělám skateboardy, vole. Někde, vole. Postranní ulička, tady jde, že jo, zdar. Takže 6 udíček, jo. Kámo, ale co kam jako, vole, afo, ne? No dobrý, nevadí, bro. Pošerím, pofelím, kámo, no, je za mnou ještě.
jsi jako... To policajti, že? Kde je ten kokot? To jsem úplně blbej. Peggy... Kýč. Ty jsi co, ty jsi Peggy, ty už můžu jebat do prdele, tak? Já jsem hledanej. Za co? Ty vole. Jsi úplně posrali, ne? Jestli jsem se úplně pojebat, vole. Kokot. Já jsem tady nezastavujem. Ty jsi kurva! Nech mě už bejt, prosím. Takže... Jo, počkat, tady mám jako ty vole, takže mě honili vole. Policajti, pičej. Co jako teď, jo? Kurva, už jsem se dostal takový, jestli zašel ty vyprcaný policajti. Kámo, a co jako mám? A co je? Aha, jasný kámo, víš jo, vole. Takže jako všichni nadržený, vole, na můj prdel, vole, s tím, že já tady chodím někde venku, vole, kokot. Tady jebaný debilové. Vysrat vám na to můžu, vole. Tak to mi ho vyndej, vole. Ty vole. Víš, to je pro naše všechno, my jsme toho neudělali, ale aspoň máme další druh Matrošu a za chvíli bude další díl, takže díky moc za sledování a zatím zdar.